Ale test na alkohol, jo, bude. Na alkohol, jo, já vůbec nepiju, ano. A pak test na drogy bude, jo? Ne. Můžete odmítnout, a pokud odmítnete, bude na vás pohlíženo, jako kdybyste byl pod vlivem. Ne, prosím. Ještě? V pořádku? Nula. Tak, nula. A zkuška je nula. Dál provedeme orientační test na drogy. Souhlasíte ano, s ním? Ano, souhlasíte s provedením orientační zkoušky na přítomnost omamných a psychotropních látek? Já nevím. Souhlasím, nevím. Tak, kolega před vámi rozbalí test na drogy. Jo, takže... Jazykem si vytřete pusu, jo, řádně. Znáte to, už jste to dělal, ne? Jazyk, vyplázněte jazyk. Jazyk, jazyk. Pořádně. Pořádně. Ještě. Takže pane řidiči, v tuhle chvíli, jakož test na drogy vyšel pozitivní, omezujeme vás na osobní svobodě pro podezření ze spáchání trestného činu dle paragrafu 76 odstavce 2 trestního řádu. Jo? Na místo dále přijede policie České republiky, která s váma provede další úkony. Proto vás žádám, abyste na místě posečkal do jejího příjezdu. Pokud tak neučiníte, budou proti vám použity donucovací prostředky a přiloženy pouta. Rozumíte? Já vám, co mám dělat.